Dnešní zápas rozhodlo to, že soupeř využil jednu ze šancí, kterou měl. Já si moc teďko nevybavuju ten zápas, že jsem ho neviděl, nevšiml jsem si, že by měl ještě jinou šanci než tuhle vyloženou. A my jsme ty svý 3-4 šance, co jsme měli, jednu teda 100% jmenovitě Matěj Veselovský neproměnili a proto už po třetí jsme nestřelili gól v zápase a proto jsme opět bez bodu. No. Tak dneska to bylo ubojované vítězství, neřekl bych, že bychom byli nějak extra lepší, ale potřebovali jsme 3 body, protože jsme se dostali do té situace, kde by nechceme, takže jsme to urvali a hráči jezdili a jsem rád, že jsme to zvládli. Bohužel je to třetí zápas, kdy opět převaha na naší straně, jak herní, tak co se týče i na šanci, myslím si i vyložený šance, ale naše bolest této sezóny, nedáváme góly, trefujeme tyčky, trefujeme golmana a do jediné šance dostaneme góla, to samý opět tady dneska na Úhelkách, stejný ty zápasů jako 2 zápasy předchozí. Umíráme hrozně na šance, pak se dostáváme do křeče, konec zápasu už je z naší strany, pak samozřejmě takovej tlak, netlak, kdy už prostě to cítíme v hlavách, v nohách, že už opět zase nám to nevyjde a takhle je to zápas od zápasu. No. Tak já jsem samozřejmě šťastný dneska, že jsme konečně vyhráli. Je to první naše vítězství, hrozně jsme to potřebovali. Ale jinak jako můžu být spokojený asi jenom za ty 3 body, protože s tou předvedenou hrou asi úplně spokojený být nemůžeme. Myslím si, že to bylo dost utrápený z naší strany. Ale doufám, že jsme to zlomili a že teď už budeme stoupat tabulkou nahoru. No. Jak už jsem někde zmínil, budu se opakovat, odešlo nám 30 gólů v podobě Musternagiče, který je vážně zraněný s křížovým vazem a snopa. Snažíme se to nahradit týmovým výkonem, ale bohužel prostě nejsme schopni se v těch situacích koncentrovat nebo naopak někdo uvolnit. Někdo chce moc, někdo zase je nekoncentrovaný nebo nemá zkušenosti. Nedáváme branky, no. Já nemám rád tyhle ty slova štěstí, smůla, asi, možná, nebo prostě nedáváme. Výsledek je vždycky daný, nejlepší hráč z 6 kol, vždycky brankář a proto jsme tam, kde jsme. Tak máme 7 bodů, díky bohu za ně, ale určitě ty zápasy, které jsme prohráli, byly vyrovnaný a myslím si, že nechci říkat, na jaký umístění můžeme pomýšlet, my se díváme zápas od zápasu, chceme do toho zápasu jít s tím, že ho chceme vyhrát, nechat tam to nejlepší, co můžeme a na jaký místo to bude stačit, to se ukáže potom po skončení půl sezóny a na konci celkový sezóny, jo. Takže jdeme zápas od zápasu a nedáváme si cíle, jestli chceme skončit do 5. místa, do 10. Určitě se chceme samozřejmě pohybovat v té polovině tabulky, aby jsme neměli problém se záchranou, asi tak. No. K tomu fotbalu patří i štěstí a my to štěstí teďka nemáme. Prostě dáváme tyčky, břevna, chybějí nám tam milimetry a to štěstí, bez štěstí nevyhrá ani Barcelona kolikrát. Já osobně jako trenér cítím, že prostě hráč typu Musternagiče nebo nějakého útočníka zkušeného nám tady prostě chybí a případně ještě střední half, který by ty přihrávky dokázal distribuovat a tu předfinální fázi nám zajišťoval. No. Bohužel jsme tam, kde jsem nechtěl být jako trenér, prohráli jsme smolně 3 zápasy a je to prostě jenom tím, že nejsme schopni proměňovat šance, do kterých se dostáváme. Ne, tak my tady nemáme kluky, který by podléhali nějaký nervozitě. Ty si jedou svoje blues a jenom se fotbalem baví. Každopádně chceme pozbírat co nejvíc bodů, ale jako nějaký ambice, že bychom chtěli hrát nahoře a práce o nějaký postup, to jsme neměli ani před sezónou. Spíš chceme se co nejvíc dálný od těch sestupových vod, což po těch 3 zápasech vypadá, že se k ním naopak mílovými kroky blížíme. No.